u tohoto videa. Tady Adam Haneš, neboli mi říkejte, jak už víte sami. Takže za prvý bych chtěl se teď vyspat. Uvidíte, mám novýho osla, novýho koně, mám všechno. Nevím, jestli už jsem vám to ukazoval v minulém videu. Miliony zombíků z rána. Ano, miliony zombíků z rána. Nevím proč vůbec. Ani nevím, jak jste ji všichni vzali tolik. A já musím zabít toho vesničana. Proč ten vesničan nejde sakra vidět? Až se mě víc oblíbí, tak asi to bude trošku... Sakra, to se mi nepovedlo. Tak. A tak. Teď vezmu jednu lamu. Laš. Lež. Ne, to jsem nechtěl lamičku. Nechtěl jsem tě bylo jako lož. Tak. Teď dáme hezky před barák. Tak. Už tady máme spoustu zvířat. Tak. Bum. Bohužel zombíku, ale musel jsem. Takže jinak by byla možnost, že bych musel použít něco jiného na tebe. Takže mám 2 lamy a jednoho koně a jednoho osla. Co mi chybí, je slepice. Tady už nějaký ty stromky vyrostly. Ale nejsem si jistý, jestli už mi vyrostl meloun. Meloun nějak nechce růst. Lidi, napište do komentářů, co byste mi mohli poradit, aby mi ten můj, jak se jmenuje, no prostě aby mi můj raid, co to znamená jako raid, a jak mám jako to, raide, jo takhle, já jsem si jasně, takhle to chápu. Ale lidi, napište mi do komentářů, jak mám jako to, já vlastně nevím, jak mám osedlat koně nebo něco podobného jako koňovi. Já to vlastně nevím. A kdybyste mi to řekli, byl bych moc rád. Tak. Prasátko mé, helme se, kokos v
lese. Ale já raději půjdu tady stromek trošku zneškodnit. Jenom malinečko. Tak. A máme saplingač. V 6 minutách to ukončíme. To by už bylo. No a jinak v pohodě. Tak se mějte hezky, dajte lajky, i když tu není tajky. Mějte se.